My jsme Drama zdarma se jmenujeme my tři, jinak jdem udělat menší, že si tady o nás dozvíte víc věcí. Takže jdeme na to. Čau, já jsem Jasmínka, někde mi přezdívej Klára, můžete, když něco budete psát do komentářů, můžete říkat Klára. Potom moje oblíbená barva je černá a taky bílá. Jo, jen tak BTB. A prostě moje oblíbené zvíře je, nevím, třeba vidra a nějaký kočkovitý šelmy. A jinak moje jídlo oblíbené jsou špagety nebo kořené na paprice a moji kámoši, vám tady nebudu říkat, to je moje soukromí, takže tak. Ahoj, já jsem Julča a moje oblíbené zvíře je kráva. Moje oblíbená barva je modrá a mám ráda taky zelenou. A moje oblíbené jídlo je jsou tagliatelle s grilovanou zeleninou, což jsou takový těstoviny prostě. Takže tak. Ahoj, já jsem Nelča, moje oblíbená barva je fialová a modrá. Moje přezdívka mě ještě ve scoutu, protože chodím do scoutu, mě ještě nedali. Ale jinak jsem že bych chtěla být, mojí přezdívkou by mělo být vlastně Amy, protože můj pejsek se jmenuje Amy. Moje oblíbené jídlo jsou špagety a hlavně špenát. Neřešte. A moje kamarády taky nebudu říkat, ale moje asi fakt nejlepší kámošky, který fakt znám už dlouho, také Jasminka a Julča. A prostě drama zdarma. Čau! Čau!